každém nádechu se vám břicho zvedá a při výdechu se smršťuje. Hluboký břišní nádech a výdech. Můžeme použít jednu techniku, která by vám mohla pomoct. Je to technika Silvovy metody, jestli znáte. To je takové počítání. Buď je to jogové uvolnění, že se uvolníte, anebo tedy můžeme počítat. Jestli tady představíte uprostřed oka, třikrát za sebou, třikrát tři, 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 tady uprostřed těla. Asi tak vzdálenosti 5-6 cm trošku nahoru, jako se stočí oči. Takže trošičku takhle nahoru, tam takovej obraz, tam si představíte. A třikrát za sebou si představte 3, nádech, 3, 3. Hluboký nádech a třikrát si představte 2, 2. Hluboký nádech a třikrát si představte 1, 1, 2. Hluboký nádech a abych vám pomohla se ještě více uvolnit, budeme počítat od 10 do 1. Představte si zase uprostřed čela číslo 10. Hluboký nádech, 9. A při každém čísle se dostáváte do hlubších hladin mysli. 9, 8, hlouběji, hlouběji, 7, hlouběji, hlouběji, 6, hlouběji, hlouběji, 5, hlouběji, hlouběji, 4, hlouběji, nikdy nepoužijete tuto hladinu pro něco, co není dobré. My jsme přišli na tento svět, aby jsme vytvářeli to lepší místo žití. Uděláte hluboký nádech a výdech. My jsme všichni jako láska. Řekněte si v duchu, jsem láska. A proto si přeju, aby mé pozitivní myšlenky přinášely dobro a výhody, po kterých toužím. Vždy si uchovám dokonale zdravé tělo i mysl. Každý den nech se cítím ve všech směrech lépe, lépe a lépe. Hluboký nádech a výdech. Uvolněte se. Úplně se uvolněte. Je to velmi zdravý stav být uvolněný. S každým nádechem se vaše tělo uvolňuje od temene hlavy až prstů u nohou. Uvolňuje se vám celá hlava, krk a trup až dolů, úplně až prstů u nohou. Uvolněte všechny orgány, uvolněte krevní oběh, imunitní systém, uvolněte mysl, uvolněte se. Nádech a výdech. Teď uděláte nádech do ty části, kde cítíte tu bolest. Nádech uděláte do části do krku. Tam jako říkáte, že tam cítíte takové nějaké táhnutí, že vás to bolí, tak udělejte do ní nádech. A jako tou částí toho krku jako vydechněte. Představte si, že s každým výdechem ta bolest jako odchází.
se stáváte léčitelem. Jsme všichni léčitelé. Nádech a výdech. A odchází všechny ty nechutné toxiny. Pak si můžete představit, že nadechujete, vydechujete do pravé části toho krku, tam taky, tam se to uvolňuje. Pak si představte do celé hlavy, ta celá hlava se vám uvolňuje, všechno vaším tělem odchází, odplouvá. Můžete si představit, že nadechujete i do plic, čistí se vám vaše plíce, že milujete své plíce, miluju své tělo, miluju své orgány a přeju si být zdravý. To je můj cíl. A abych i já se zúčastnil tohoto lepšího místa žití, že i vy tady nejste náhodou, máte své poslání a je tady pro vás něco krásného, připraveného, abyste nepromarnil nádech a výdech. Tak nadechněte do úst, jako a teď si představte, že všechno z těch úst vychází, ten jazyk, jako ten jazyk, tam se to všechno čistí, ten hrtám a to všechno, celé vaše tělo se čistí. Všechno odchází, všechny špatné myšlenky odchází, představte si, že vaše mysl je čistá jako křišťál. Jako křišťál je čistá, všechno odchází, všechna neznalost, všechno, co bylo, to prostě jako vymažeme, dáme pryč, ať jste byl cokoliv. Důležitý je teď a tady, tady, tady a teď, to je pro vás důležitý, už se nevracíte zpět, můžete se z toho ponaučit, ale ani se nesuďte, neřešte slova. Nevytvářejte domněnky a dělejte vše, jak nejlépe dohodete. Jsou čtyři dohody. No, přesně tak, toltekové. Nádech a výdech. Tak si pomalinku můžete, teďka vystoupíme ven, zase tři, od jedné do pěti, u čísla pět, otevřete oči, budete úplně vzhůru, budete se cítit dokonale zdraví a svěží a budete se cítit daleko lépe než předtím. Jedna, dvě, postupně vystupujete ven. U čísla pět otevřete oči, budete úplně vzhůru, budete se cítit dokonale zdraví a svěží a budete se cítit daleko lépe než předtím. Čtyři, teďka lusknu prsty. Pět, máte otevřené oči, jste úplně vzhůru, cítíte se svěží a cítíte se daleko lépe než předtím. A tak to je.